Ahoj, já vás vítám u novoročního videa. Chci vám poděkovat, že sledujete stále má videa, až vás baví, což jsem hrozně moc rád. A dneska tady máme 25 bedníček, ale než na ně půjdeme, tak chci vědět, kdyby vás něco napadlo, co bych mohl zlepšit na mé tvorbě, nebo byste chtěli vidět jinou tvorbu videí, tak mi to určitě napište do komentářů, ještě bychom se chtěli teďka třeba týden o tom bavit na streamech a to, co bych ještě semka mohl přidat, co bych mohl zlepšit. Viděl jsem už pár komentářů, co byste chtěli, ale každý píše něco jiného a chápu, je těžký se zavděčit všem. Ale určitě by mě zajímalo, kdybyste se vás něco napadlo, tak právě teď bude ten prostor na to si napsat a promluvit si, co by bylo lepší, co zlepšit, co začít natáčet znova, nebo nějaký série obnovit, nebo prostě byste chtěli replaye, nějaký akce, prostě co by vás napadlo, co by vás bavilo, určitě mi to napište do komentářů. A někdy se domluvíme, uděláme stream buď na Twitch nebo tady a ještě bychom se o tom mohli pobavit. Tak jo, a já jdu na ten opening. Bohužel se mi povedlo otevřít už jednu bedničku, dostal jsem den prémiového účtu a 250 goldů, ale na zbytek už jdu tady se podat s váma. Tak jo, bohužel neslyším zvuky, nevím proč, ale vy byste mě slyšet. Tak máme pětku, to není špatné, zase začali 250 goldů. Dál. Mám, že to jde všechno správně. 3 dny prémka, dalších 250 goldů, velice pěkné. Jinak určitě, pokud se ještě někdo pořizoval bedničky, už je napište do komentářů, co vám padlo. Viděl jsem, že vám padaly docela slušný věci. Jste, o, nice. Pojď tančík. A, nice. Máme tank, let's go, prosím. Teď nejhorší je ta devítka francouzská. Ale jakože už to jsou dobrý stroje, ale nejhorší byl ten francouz. Ach jo, ale mám, jako už máme ten lepší stroj, ale je to vtip, no. Je to dobrý vtip, protože zatím, co jsem řekl, tak jsou to nejhorší stroje. Teda co? Ale mám ještě 20 benen, tak třeba ještě se poštěstí. Ale máme prémiák, takže nemůžu si stěžovat. Nebo ani nevím, jestli to je prémiák, můžete určitě napsat, jestli se to počítá jako prémiák. A nebo ne, ale myslím si, že to je normálně devítka prémiová. Sice jsem chtěl AMBTčko nebo to BZ, ale i tak mám radost. Mám radost. To jsou ty bedny, které určitě nechcete vidět a to určitě znáte i u sebe. Že to, o, nice. Další stroj? Ne, škoda, na Eskongo, ale na Eskongo to je dobrý. Konečně styl, který využiju. A říkal jsem si, tyjo, že jsme tam nedostali jsme tam další odměnu. To nevím proč. Ale tady ten S-konk je moc pěkný. Jo, tady máme 7 dní prémka, to si toho nevšim. Tak 16 bezniček, jdeme dál. Už máme, myslím, že všechny styly. Myslím si, že už jo, že už tam padl úplně všechno, jeden den prémka. Fajné. Ale ještě by to chtěl jeden stroj. Teď už tam jsou jenom pouze dva stroje a dva stroje, který bych chtěl. AMBTčko a BZ. To už jsou jako osmičky, které jsou hratelné a jsou velice dobrý. I když to BZ úplně jako je až moc dobrý, no. Co si budem? 100 000 goldů, cashby. 100 000 kreditů není úplně to nejlepší, ale nevadí. A 25 to nevím, ale to 1000 goldů, tak to bude možná ta pětka. 4 to je. 1000 goldů určitě se hodí. Máme 10 bedniček. Ten prémka, okej. Okay. Tak pojďte. O! Já myslím, že už máme styl všechny. Yes! Mám dobrou osmičku. Teď je mi to jedno, jestli AMBT nebo BZ. Yes! Co to je? BZ! Let's go! Haha! Tak to jo! Ježiši! Sklej opening! Já mám radost! Doufám, že se všechno natáčí, protože to je neuvěřitelný! To je full brother, to je neuvěřitelný! Máme dva premiáky za 25 beden a předtím otevíráme 75 a máme taky dva premiáky! A ještě úplně k ničemu! Ježiš, já mám radost.
To je nový rok, panečku. Oh, novoroční krabičky. Jdem Premka, super, máme si ještě 6 beden, co bychom ještě mohl padnout, tam AMBTčko. Wow. Tady to už, to je horší bedna, nebo ta nejhorší 5 bedniček, ale ježiš. Skvělej, skvělej pocit vám. Je to fakt neuvěřitelný. Chvíli jsem, no tak tady to mi to dokází. Chvíli jsem jako říkal, tyjo, máme ještě pořizovat bedničky a říkal jsem si, no zase do toho celý ten rok nic nedám, až zase na Vánoce, tak proč ne. 4 bedny máme. 4 bedny máme vlastně všechno krom AMBTčka. Krom AMBT máme, nebo máme všechno, takže tyjo, strašnou radost mám. Dohromady teda jsem otevřel 100 beren, což je teda nehorázný, ale je to tak. Jinak za goldy, co jsem dostal, tak jsem si ještě pořídil Škodu T27, myslím, že se jmenuje. Takže je to taky super tančík. Tak jo, poslední bedna. Poslední bedna. Modrá není, ale pojďte aspoň 1000 goldů. 250, ale je tam dohromady 1000 goldů, 1100 goldů dohromady. Takže jako neuvěřitelný, neuvěřitelný. Padly nám dva stroje za 25 beden. Takže vlastně, aby shrnul tady ty Vánoce, 100 beden dohromady. Padla nám devítka, tři premiáky, osmičkový a potom lutýry. Jsem strašně rád za to BZ-to. Protože jsem chtěl buď AMBTčko, potom jak jsem zjistil, jak je silný to BZ-to. Takže bych ho asi chtěl taky, když už to ničí public. Ať si můžu taky zazničit trošku. Já se omlouvám všem, který mě potkáte na tom publiku. Ale padlo. Jsem hrozně rád za tu devítku. Iron, ten mě jakože potěšil, že mi padl, ale hratelně je trošku horší, trošku hodně. A vypadu jsem nenáviděl, to jsem nechtěl. Ale tak jsem hrozně rád, že mi padly teďka ty dva stroje. Mám strašnou radost. 4 styly, myslím si, že to by měly být všechny, že jich víc není. Ale ještě vlastně přemýšlím, jestli mi padly všechny styly z minulého roku, ale myslím si, že jo. Spadla nám ta kočka, 65 dní premka, což jsou krásný dva měsíce, 36 tisíc goldů a 5 milionů kreditů. Takže si myslím, že neuvěřitelný a je to skvělý. Wow, ty krása. Do nového roku přeji hodně štěstí, zdraví, spousty úspěchů jak v životě, tak v této oblíbené hře. Děkuji za vaši podporu a doufám, že má tvorba vás bude bavit i v roce 2023. Ještě jednou děkuji, přeji šťastné RNG a u dalšího videa ahoj.